Před kamerou Krbové televize máme novou posilu motoru brankáře Marka Čeliaka. Marko, už jste psal trénink na ledě, jak moc byly ty měsíce bez hal znát? Tak bylo to zase něco jiné. Vlastně taká dlhá pauza bez ledu, na to asi nikdo není zvyknutý. No ale konečně, alebo člověk se viacej možno těšil na ten led, takže a konečně už jsme vybehli na led, takže si myslím, že to je dobré už. Záda vám bude krýt Honza Strmeň, co neměl říkal tady. Tak Honza je super chalán. Já jsem tu s ním asi mesiac a hovorím, výborný povahový chlapec a bude to úplně, myslím si, že super parťa. Už jste měl možnost spolu povídat s trenérem Prospalem? Jo, tak už jsme spolu volali i předtím, ale tak už jsme se stretli z očí v oči, takže už to mohl poznal. Říkal vám něco speciálního, něco, co po vás chce, nebo tak? No tak makať. Tak s tím jsem išel, že to nebude sranda. Motoru je letní příprava individuální, jste na to zvyklý, nebo to pro vás byla novinka? Já jsem mal individuálnu vlastně přípravu v Slovane, ale aj v Brně jsme to řešili tak individuálně, že sa jsme boli s kondičným trénerom na skupinke, keď jsme si povedali vlastně, že jsme si dohadovali časy a skôr to bylo také, že nás tam nebolo veľa v skupine, takže to bylo také tiež tak trochu individuálne, ale bolo to riešené, takže všetci vlastne trénovali, ale každý robil to, čo potrebuje. Jaké vlastne byly vaše začátky? Viděl jste od mala, že budete v bráně? Tak ja som začínal asi ako hráč, ako každý, a niekedy v tretej triede možno som si povedal, že idem do brány a najprv ma prehovárali rodičia, že nie, že tam nemám chodiť, ale ja som sa nedal, tak mi to vydrvalo. Jaký byl váš vzor medzi golmany? Vzor? Tak to boli, sme zbierali všetci určite kartičky hokejové, takže tam som mal Patrika Roja a asi ten, ale to sme boli deti, potom už to nejak tak opadalo. Hokejem si prošli i dva vaši bratři, kteří ale neměli takovou kariéru jako vy. Bavíte se někdy o vašich zápasech? Určitě fandia. Rozoberáme občas OK, ale oni už jdou si svojou cestou a já si jdem svojou. Ale občas prehodíme nějaké slovo. Většinu z té kariéry jste stávali v Čechách, ale ukustil jste i KHL. Jak jsou tyhle dvě ligy různé, extraliga a KHL? Tak určitě tam je rozdíl. Aj v tom, hlavně v tom cestování. Ale aj tí hráči sú tam asi trošku viacej zručnejší, rýchlejší a tak, takže je tam ten rozdiel, je tam cítiť. Lidi ste hrál za Brno a za Zlín, na ktoré Motor letos také narazí. Jak sa tešíte na vzájemné zápasy? Tak ja som vtedy povedal, že ešte keď som bol v Zlíne, takže som nechcel chytať proti Komete, ale potom už som chytal ten druhý zápas. A bolo to také špecifické, ale to bolo vlastne aj z toho, že to bolo hosťovanie. A teraz hrám za Motor, takže už to bude zase o niečom inom. Ale teším sa, určite sa teším do Brna, na fanúšikov, na atmosféru. Ale už tam poviem s tým, že ideme vyhrať, takže ja som teraz tu a už cez to nejde vlak. Kometu jste vlastně definitivně opustil po 8 letech, tak jak na tuto část života budete vzpomínat? Tak já jsem tam byl jako doma, mě se tam, děťa se mi tam narodilo, žili jsme tam a to Brno vlastně, tam se mi cítím jako doma, ale prostě se tak stalo. teraz jsme doma tu, ale určitě na Brno vzpomínat budeme. Už jste se prohledu viděli celé okolí? Jasné, tak my jsme tu mesiac a chodíme stále něco vymýšláme, tu se dá strašně veľa věcí robiť, takže už jsme pobehali toho dost. Motor bude letos, která je asi velká neznámá, tak co se od sezóny slibujete vy? No, tak bude to asi něco nové, zase pre hráčov ta liga asi bude o level vyššie. Ale ja by som nepovedal také, že ideme do sezóny ako nováčik,
ale my sme sa aj bavili, keď som vlastne podpisoval zmluvu, že tie ciele si budeme dávať najvyššie a určite si myslím, že budeme hrať dobrý hokej a bude sa to páčiť ľuďom a budú spokojení. Tento ročník to bude 70 let od zisku zatím jediného extraligového titulu pro Budějovice. Přemýšlel jste, jaké by to bylo vychytat klubu druhý navíc v postupové sezóně? Tak každý nad tím rozmýšlel, ten, kdo to zažil, tak ví, co to znamená, jaký to je pocit. A já jsem byl zvyknutý jít do sezóny s tím vždycky, že chceme ten pohár a na tom se nic nemení. Já to zase chcem a chcem si to zase užít, takže idem do toho s tím, že já si myslím, že každý, kdo tu je v klube, tak jde do toho s tím, že vidí tam ten pohár a je to len na nás, či ho získáme. Tak jo, děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí. Děkuji.